Necker přikryl, tohle vypadá zajímavě, přikryl to, zkouší sám, ale Jakuba neužil a nepřekonal. Machač zkusí to sám a neudělal to vůbec špatně, ale neužil si, poradil i s tímhle pokusem. Rudostí, Divíšek, Starý. Cikánkův dobrý zákrok. Dvě mouchy jednou ranou a tady je přečíslení 2-1. Machač zkusil to sám, ale neužil kryje. Hořavá, Kurjanov, Tuma a to byla velká šance. Ještě jednou Tuma, Kotouce, upřel. Kladno má ještě poslední sekundy z přesilovky a je to gól! Patrik Machač využívá individuálně po střele, po zavazení Kotouče za modrou čáru. No a Švarc. Meidl se dostal k téhle střele a dává vyrovnávající gól. 1-1. Štindl. No a tohle je dobrá šance, je to gól! Jakub Strat využívá přesilovku. Divíšek, Nouza. Pozor na Rudovského, ten je teď úplně volný a vylepšil si pozici. Zase vyrovnává a je to 2-2. Kladenský odchovanec Jan Rudovský si teď po Duma. No a když jsem říkal, že tady nebude žádná pěstní potyčka, tak jedna je právě k vidění. Jan Klos se tam pustil do pěstní konfrontace. Nebezpečně z pohledu Prostějova, ale to nejhorší je z kladenského pohledu zažehnáno a tady je Machač. Machač výborně se dostal až před neužila a Hořavova střela končí těsně vedle, tam hodně dlouho, ale teď může Hořava. No a tady je Zikmund, který nepřekonal, neužila, ještě Hořava a bude se vylučovat. To je velký tlak kladenského týmu, Hořava. A je to gól! Kladno vede 3-2. Využitá výhoda. Přiznám se, že jsem neviděl, kdo byl střelec té branky. Vypadá to na Romana. Štindl. Pekr. Má volnou cestu. Pekr výborně neužil. Rudovský. Jeho manévr ale nebyl dobrý. Zikmund. Ladislav Zikmund dává gól! 4-2 pro Kladno. Bylo to napínavé do samotného konce, ale Kladno odchází jako vítěz.